Dobrý den, mé jméno je Veronika Šindelářová a vítám vás, diváky O2 TV Sport a Orange Sport u dalšího dílu pořadu Cvičíme s Veronikou. Dnes je tady se mnou Tereza Kubičková, reportérka O2 TV Sport a Roman Jebavý, profesionální tenista. Ahoj. Ahoj, Verčo. Romane, ty jako individuální sportovec věnuješ se i kolektivnímu sportu? Určitě věnuju, vlastně, když jsem byl mladý, tak jsem měl závodně fotbal i hokej. A vlastně mě i ty kolektivní sporty baví víc než individuální, protože vlastně mám rád partu lidí. A myslím si, že o více lidech je vždycky větší sranda, no. Takže se těšíš i na dnešní cvičení? Určitě se moc těším. Já doufám, že se těšíte i vy u televizních obrazovek a pojďme rovnou cvičit. K dnešnímu cvičení budete potřebovat ručníky a my je rovnou využijeme v té zahřívací části. Ručníky chytneme na šíři vašich ramen, vytáhneme do vzpažení a s výdechem. Vytáhnu kolena vpřed, přecházím do dynamického tempa. Přidám pravá, levá, ramena tlačím dolů a stále tlačím paže od sebe. Zkusím zapojit paže do pohybu. A pořád pravidelně prodýchávám. Ještě zvládnem poslední. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a povolím. Srovnám zády, mírný podřep, vytáhnu nahoru. Jdu dřep a vrátím. Snažím se pořád vytáhovat paže do vzpažení a tlačit paže od sebe. Jíždě mi vzad do skvótu. Opět nádech, výdech. Špičky směřují buď před, anebo lehce vytočené ven. 8, vrát, 7 a 6, výdech. 5, poslední 4 a 3, dobře, 2, poslední jedna a povolím. Paže zůstávají stále ve vzpažení, stojí rozkročený nohy od sebe, přecházím do úklonu, vrátím zpět, opět úklon, výdech, nádech, výdech a nádech. 8, vrát, 7, dobře, 6, 5, poslední, 4, 3, 2, poslední jedna a povolte si. Na chvíli uvolníme v ramenou, rozhýbem, opět se vracíme do té zahřívací části, vytáhnu paže do vzpažení a rovnou koleno a ručník proti sobě. Tempo volím podle sebe, snažím se nehrbit v zádech, vytáhnout opět hlavu v prodloužení těla a pořád vyvíjím tlak, takže ručníky po celou dobu napnutý. Ještě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a uvolním. Opět nohy na šíři vašich boků, špičky buď směřují vpřed nebo lehce ven. Vytáhnu paže do spažení s pohybem dolů, nádech a výdech nahoře. Pojďme ještě 8, 7, paže stále ve spažení, 6, 5, poslední, 4 a 3, výborně, 2, poslední jeden a povolte. Širší stoj rozkročný, paže opět do vzpažení, s výdechem jdu do úklonu, rozhýbu tělo, opět stáhněte ramena dolů, výdech, nádech, hop, poslední 4, 3, 2, poslední jeden pohyb a povolte si. Opět uvolním, vytáhnu paži vpřed, jdu do výpadu vzad, rotace přes úroveň té přední nohy, vrátím zpět, opět do stoje. Výpad vzad, rotace, vrátím zpět, opět nahoru. Výpad, rotace přes nohu, vrátím, vyvíjím neustále tlak, takže tlačím paže od sebe. Pojďme ještě. Tempo podle sebe. Aktivuju střed těla. Vtažené břicho dovnitř. Pomalejší, plynulejší tempo. Výborně. Ještě zvládnem 4. Rotace. Vrátím. Zpět. 3. Hop. Teď. Povolím. Ještě 2.
poslední jedna, otevřu hrudník. A povolte si. Na chvíli opět uvolním paže. Půjdeme do podřepů, nohy na šíři vašich boků. Vytáhnu paže do spažení. To je ta výchozí poloha. Stahuji jednou vzad na ramena, popřípadě na lopatky. A jednou vpřed na hrudník. Výdech, nádech, opět výdech, nádech. Snažte se rozložit chodidla na zemi a zapřít celou plochu chodidel. Výdech, nádech, opět výdech, nádech. Ještě 8, 7, 6. Lopatky k sobě. 5, 4, 3, 2, 1 a uvolním. Měli byste cítit už paže a ramena. Pojďme přejít s pohybem dolů. Nohy pokrčené v loktech. Výchozí poloha klidně. Menší náklon těla, pokud budeme zvládat, tak posuneme tělo dál. Vytáhnu paže do předpažení. S výdechem přitáhnu kolena, lehce tělo. S nádechem vrátím zpět. Výdech a nádech. Výdech a vracím tělo zpátky. Zasedete tím tělem tak nízko, dokud jste schopni udržet pevné břicho a neprohýbat se v bedrech. Výdech, nádech, výdech, nádech. 8, 7, 6, dobře, 5, poslední, 4, 3, 2, 1 a povoli. Zkusíme přidat na obtížnosti. Přitáhnu obě dvě kolena současně, pokládám na zem, s výdechem nahoru, s nádechem zpátky. Opět vracím tělo do té polohy, dokud jste schopni udržet pevný střed těla a neprohýbat se v bedrech. Jsou koordinační cvičení. Výdech, nádech. Pokud vládám, tak nepokládám v průběhu cvičení nohy na zem a tempo si volím podle sebe. Výdech, nádech. Nahoru, dol. 4, 3, dobře, 2, poslední 1 a povolte si. Spojíme oba dva pohyby dohromady. Nejdřív ukážu, ať víte, do čeho jdete. Výdech, nádech, jedna noha, druhá noha a obě nohy současně a opět pokračujeme. Jedna noha nahoru, vrátím, druhá noha nahoru, vrátím, obě současně položím. Výdech, nádech, druhá, obě současně. Pojďme ještě. Jedna, polož, druhá, polož, obě, vrátím, hop, a dva, a tři, naposledy, jedna noha, druhá, a obě současně. Na chvíli vydechnu, uvolním, opět se vracím do té stejné polohy, ale tentokrát mám opravdu nohy na zemi, srovnám zádech, vytáhnu paže do předpažení, spažím a vrátím zpět. Opět spažím, no pojďme malinko, tělem níž, ať aktivujete víc břišní svaly. Opět spažím, vrátím, hop, hop, výdech, nádech. Zkuste odevřít hrudník, srovnat se v zádech, zatáhnout ramena dolů. Poslední, 4 a 3 a 2 a 1. Uvolním. Ještě zvládnem určitě dva cviky. Paže před vámi, opět dopínám ručník, srovnám zádech, odevřu hrudník. Pojďme do rotace, vracím zpět. Rotuje celé tělo, takže nerotujou pouze paže. Výdech stranou, vracím zpátky. Zapojujete jak šikmé břišní svaly, tak svaly kolem paží, protože neustále dopínáme ručník. Pojďme ještě. Výdech stranou, nádech na střed. Výdech, nádech, výdech, nádech. Kdo chce, může klidně odlepit nohy od země a zapojit tak přední stranu stehen. Výdech, nádech, výdech, nádech. Poslední jeden pohyb. A uvolněte. Poslední cvik před námi. Pojďme lehnout na břicho. Opřete čelo o zem. Zatáhněte ramena do zádu. Nohy spočívají volně. Měním ručník ve vzpažení a nadjížděmi. Snažím se udržet paže nad zemí a čelo neustále
opřené o zem. Pojďme ještě. Plynulejší, pomalejší tempo, kontrolovaný pohyb. Zatáhuji ramena do zádu. Takže zapojuje mezolopatkové svaly. A zkusíme vystřídat výměnu ručníku, takže v opačném směru. Pořád opřené čelo o zem, paže udržím nad zemí. Plynulejší, pomalejší tempo. Zase uvolněné nohy. Ještě poslední. Dvě výměny. Jedna. A povolte si. To je opět pro dnešek vše a já se na vás těším i příště.